Já znovu nahrávám. Je to opravdu hodně nahraz. I když jsem to nastavil, myslím, že na jedničku, na dvojku, to v té hudbě mám to úplně na minimum a přesto to hře. Takže já jsem to ještě zeslabil, dal jsem vypnout, zapnout, už to zase nehraje. Takže to nemám ani nějak pořádně zkoušet, to je fantastický ten jejich klient. No, výjdu z města tam a zpátky. Sakra, řeknu, výjdu tam a zpátky. Napíše se mi to, tady se by se měl mi napsat, že jsem opustil ochranu stráží, ale nic se mi nepíše. No tak, no to kašlu. Komu můžu prodat boty? Kobler, tuším. Ve městě napravo tam někde. Tam je... jo, začalo se mi to sakra sekat. Skinner, kde seš teda? Já jsem vyšel pro města a tady nikdo není. Já tam. To je v prostředku. Kde je v prostředku? V prostředku brány. Řekl jsi nahoru vpravo, tak jsem nahoru. Ale to se jsi... Jsem tady. Jo, ale to, seš, to jsi nešel nahoru, ty šel prostě vpravo. Tak jsem šel nahoru. No tak pak. Takže já jsem to bral jako, že jsi nejdřív šel nahoru a pak vpravo, to je jiná brána, takže ta, co je v pravém cípu. Mírně nahoru v pravém cípu, ne no, naopak. A říkáš to sami, co jsem říkal ne, já. Neříkám, protože tady je rozdíl, když jdeš nahoru a pak na, vpravo. No. Od toho, než když jdeš vpravo a nahoru. Protože když jdeš, podívej se, tady jsou tady tyhle ty dva vchody. Když jdeš nahoru a vpravo, seš tady u toho. Když jdeš vpravo a nahoru, seš tady u toho. Ano, ty jsi perfekci, oni si tam na to zapomněli. Tak jdu za Skinnerem. Jili, čeká se už na tebe 20 minut. Cože? Čeká se na tebe už 20 minut. Jak čeká, když tady stojím u Skinnera? Jo, tak se čeká evidentně na mě. Tak pojďte. Vy jdeme na ty gemuny. Furion... Tady za mnou. Jo, už lezu. Tam se teda taky okolo oběhnout a on tam vběhneš přímo do rány. Tak já se přepůjdu do válečného stavu. Když poběžíš tudy... Nezapomeňte se, počkejte, zastavte se, musíme si dát skupinu, jinak se nebude moc na nás léčit a tak dále, nebudou ty zabití a tak dále společný a tady a tady a tady. Takže já vás přidám do party, jestli si vzpomenu, jak se to dělalo, party. Tyjo, jak ono se to dělalo? Jak tady? Ah, tady, add new party member. Musíš dát accept, ale nevím, jak se to píše, jak se to píše tam. Co ti to říká? Lomeno accept. Takže... dvě i. Jo, ale lomítko tam nemusím dělat. Cože? No ani lomítko nejde na akna. Nejde. Takže jde tam, má se tam napsat to lomítko nebo ne? Já nevím, já jsem napsal... Nevím, tak zkus to napřed bez lomítka, pak s lomítkem. Každopádně mě to přidalo do party a napsal jsem to a nevypadalo, že by tam bylo lomítko. Skinner, ono to je strašně krátký. Skinner, napiš si accept na klávesnici a nedávej enter. Kde ho až ti kliknu. A... co? E... P, T. P, T. A až ti řeknu, tak klikni Enter. Tak, teď. Takže je potřeba tam dát to lomítko. Jo. A dělá se to, dej si lomítko, jak je tady to ús s čárkou, tak si udělej lomítko a znovu napiš accept a zase čekej. Já to dám znova. Nejde mi dát lomítko. Tak zmáčni nám tu klávesu s lomítkem a napiš to znova. Ne, napíše mi to party. No to má. No, tak napíš to princip. No. A napíšeš, jak ti to napíše party dvojtečka, napíšeš zase accept. A počkáš, já tě mám to. Accept, no. Ježišmarja. No to je. Já si se nechci pospíchat, no. Ale. Accept, no to. Tak, počkej, klik a tedy enter. Tak, přidal se do skupiny. Tady se můžeme léčit navzájem, já mám nějaký obvazy u sebe, ale nevím. Tak už můžeme běžet. Tak jo, jde se za tebou, utíkej. Hele, prase. Zuzim tady zase s náma hraje, no to není možný. Tady máš tu, já nevím, co to je, moře, rybník. Jo, tady je další, jo, tady, ale to je všude kolem dokola, pevím se na ostrově. Tady jsou byl hrad. Je jeřáb. To jsem se snažil dobít a marná snaha. Říká si, ochočím jeřába. To je ten myslím, že koupitelný hrad. No a tady uvidíš takovou krásnou velikánskou bestii. Gaman, jo, vím co myslím. A, ale jsem ulezl do zadku. Takže všichni povinně bojový stavy, stačí kliknout tab. Máte všichni, jak klikají tab?
Je tam var, tak asi jo, ne. Jo, mně se to nepřeplo, tak už se mi to přeplo. Je, si nás všimnul. A jeda, už po nás jde. Už je po tobě. Do něj! Au, au, au! Do něj! Jak se utočí? Au? Držte se dál, utíkejte, nebo vás zabije. Já nevím, kolik máte zdraví, já si musím vytáhnout vaše zdraví, zapomněl jsem to udělat předtím. Nedaří se mi vytáhnout vaše zdraví. To nevytáhl jsem si. Já tady nemůžu utočit. Tak. Jak se utočí? Musíš dát tap, já jsem ti ho říkal několikrát, dáš si bojový status. Musíš dát, klikneš si tap. Ale jsem měl bojový status, že vidíš, že jsem napřežený. Tak hop, sundal jsem ho. Tak. Dostal jsem 32 zkušenostních bodů, kolik se dostali vy? Nevím. 32 experience points. Žádný. Tak se za ně jednu netrhl, s tím vůbec nebojoval. Já jsem s ním nebojoval, já nevím, prostě dal jsem tap. Nemáš bojový stav, Furione, nemáš bojový stav. Vpravo máš u postavy, jak máš tu postavu, to přibližně ten detail, tak tam máš klávesu Peace, na to klikneš a změní si to na var a zčervená. Ano, to jsem teď kliknul, že jo, teď mám bojový stav. Dobře. Tak, někdo to jsem měli předtím, ale nic. Já mám u sebe, já ho můžu vykuchat svým žabíkuchem. Nic jsem nic nedělal. Tu velkou žábu vykuchám žabíkuchem. Můžu zkusit taky. Co z ní vypadne? Obyčejná kůže, obyčejný maso. Maso no. Nechávám tomu druhému. Kůži beru já si to nastříhám, kde mám nůžky. Tady mám nůžky, překáží mi tam kus toho. Jakže je to příliš daleko, hro. Ježišmarja, tady ty dvě kousky do prdele s váma. Nůžky říkám. Šmik. Tak. Nastříhaný to je. A to jsou mrtví. No lidi, já i kuchám a nic z nich nejí. Mělo by být. Kuchal se správně? No, kuchal. Zase nic. Mně to píše, že jsem moc daleko, i když stojím na nich. To je super. No lidi, říkám, divná hra. Nic. Používáš to správně? Prázdný tu uhličky, tak asi... Ale tady už z toho někdo něco vykuchal. No já to kuchal, nic v tom nebylo. Já jsem tady na tom našel peří. Podíval jsem se pořádně dovnitř. Ne. Tady to je prázdný. Tady je peří. Takže to už někdo vykuchal. Ili, nemůžeš za to ty? Já jsem tady nic nedělal. Já nekuchám. No, já jsem druid. Zrhnul ten druhý vagabund, nebo co to... Kde je schovaná ta bestie? Když byli dva, tak to na mě útočili furt, ty brdě, ale teď když jsme se přiblížili, tak jeden zdrhnul a jeden útočil. Je tam další, je tam za ním, tam kde byl ten první, je ten další. Skinnere, kam si běžel, vrát se k nám. Když jsem u vás. Tak, je tady další, takže já zaútočím, počkej, co si nakliknu. Focus attack, lightning strike, co mám tady, death strike. Já můžu dát death strike, viděli jste všichni Kill Bill. Viděli jste všichni film Kill Bill, jedničku a dvojku. Víte, jak je tam ten útok těch pět pohybů, nebo pět kroků a smrt, nebo jak to jmenuje. Jak to použili na konci. Jo, pět dotyků. No, těch pět dotyků, jak prostě ujde pět kroků a umře. Tak mám ten samý útok, ale způsobí to zranění. Ninjitsu, trefil jsem se, tak. Má to způsobený, mělo by ho to takhle zranit. Pojď sem. A, zranil ho to. Tak vtipný útok. Ať sem. Už mám taky pocit, že na ně nemůžu útočit. Tak zautoč. Skinnery ho flákl, Skinnery s ním normálně bojuje, vidíš to? No to já vidím, že s ním bojuje, že jo? Máš ho na kliknu, musím dvakrát kliknout. No. A při... Kliknu dvakrát, se mi ukáže jeho to. No, teď útočíš, musíš na políčko u něho bejt. Jseš moc daleko. Jsem u něj. Teď seš u něj. Dvakrát klikni na něj, teď už útočíš. Aha, jo, dobrý, už to vidím, fajn. Skinnery, jsi skoro mrtvej. On si mě vybral. Tak já teda já jsem taky zraněný, Furion je na tom toto. Tak ho zabijte do toho, já se tady budu koukat. Kde se ukazuje můj život? No to právě taky nevím, tak radši se držím stranou teďko. No to někde na obrazovce se to musíte najít, jako já nemůžu, já vám nevidím momentálně na obrazovky, vážně ne. Můžete si kliknout, můžete si od sebe to vytáhnout, kliknout na sebe, držet tlačítko a vytáhnout to někam a vám to ukáže takhle zdraví. Má už půlku zdraví, on se doobnovuje, vy už toho skoro to jako... Furione, můžeš s ním útočit? Nemáš nějakou lepší zbraň mimochodem? Mám ještě prut. Prut, to ani nevím, kolik způsobuje zranění, protože ono se technicky za to dá použít jako zbraň, když do něho mlátíš. Skinnery má polovinu, Skinnery má čtvrtinu zdraví, Furion tež čtvrtinu.
začnete utíkat, já ho dodělám. Tak, konkušen. Já se tam na vás obětuju, ty brňu, a nikdo mě nepodpoří. Pojď sem, ty potvoro, flák je skoro mrtvý, už utíká. Tak, trefte ho někdo, stačí se jednou. Furione, jsi skoro mrtvý, máš úplně minimum zdraví, úplně. Drhej. Dobře. Skinnere, do toho věříme ti. Useká sekáčkem, usekal ho sekáčkem. Musíš od něho... Illidane, kolik máš zdrav... kolik máš síly? Ečkej, Musíš u sebe kliknout status na, na tom paper dollu, jak říká se tomu paper dollu, je to prostě to, ten detail postavy. Jo, status, status. Co jsi to chtěl, sílu? Sílu, ano. 29. Jenom. Je, abys byl dobrý, musíš mít aspoň 100... To je, od toho se odvíjí tvoje zdraví, jako... No. Kolik máš zdraví, je vpravo od toho, je to ta kapka krve. No, 14. To se děláš srandu, jako. Ze 64. No, to na tebe, tak ono na tebe někdo dechne a umřeš. Ale Skinnery už to tady pitvá. A já když jsem u toho, tak víte, co já udělám? Achmina Sanko. Vžum! Dej kilo soli životní energii. Je bílej. Vysál jsem z něho vlastně zbyteček života a vyléčil jsem se tím. Je to skvělá věc. Jinak... Furion je furt skoro mrtvej, máš nějakou čtvrtinu nebo pětinu zdraví a Skinnery má polovinu zdraví, léčí se to trochu pomalu. Takže já si zase tady nastříhám tohlensto. Já to potřebuju, protože já si to dělám zakázky, mám si to ze zkušenosti. No teď kdybychom šli vlevo, rovně, tak je tam těch 15 švábů. Na to asi nemáme ani náhodu. No to asi ne, jestli myslíš švába toho obrovského brouka. Jo. Ten obrovský brouk, Ili, pokud se ti povede toho obrovského švába ochočit, můžeš na něm jezdit. Jo? To asi nebudu moct. Ale je to těžký. Já nevím, kolik to potřebuje, 60? Takže ty už jsi vzal toto, potřeba byste se nějak doléčili. Čím se doléčujete? Takže jsem, máte obvazy nebo něco podobného? Pro, že to chůzí se doléčuješ, než to najdeš. Já jsem vypadal léčivý lektvar. Já mám buď lektvary, nebo možná mám ještě někde strčený obvaz. Jako já mrzí, že nejde vlít do toho hradu. Ten hrad je tuším na prodej, můžeš si ho koupit. Tady jsou dveře někde, tady byly někde dveře. Já jsem si ho chtěl koupit, říkal, že na to nemám prachy. No nemáš. No. No tak si je našetři. Co ti brání si zahrát sám? No, počkej, já navedu přímo do těch švábů, nechám to tam chcípnout. To je na prodej. Já si udělám to, že se podívám na Wikipedii, podívám se, kolik tady ty defaultní baráky stojí a napíšu to u každého baráku do názvu, aby bylo vidět, kolik každý barák stojí na oficiálních serverech. Počkej, já jsem se chtěl podívat, jak bude někdo z vás rybařit u toho moře, to se chci podívat. Tak dobře. Já nemám rybařský prut. Ale ten má, že jo? Já mám prut. To by mělo jít. Na to podíváme. Kde jste? Já jsem u toho hradu. U moře. Já jsem u moře. Já jsem u toho hradu přímo před vstupem do toho hradu. My jsme vzadu, jak jsme zabili toho prvního. Jo, dobře, můžu za váma. Já jsem se zapomněl, jak se používá prut. A takhle. Běžný problém. No, no, už rybařím. Něco spadlo do vody, ale prut nevidím. No, no tak běžím. To nevadí. Už jedu! No, tak jsem... Vrum! Na svém stínovém Mostardovi. Chytil něco? Nluňko, to tam pěkně. Vidíš, můžeš. Stačí si koupit prut. Zase jsem nic nechytil. Ty brdil. Já jsem mrtvé moře. Dej to sem, prosím, tebe mám stovku, já chytím boty. No, chytím to, mapu, já chytím všechno. Ečkej, já taky něco chytím. Ryby chci dát nový typy do toho, aby byly různé typy ryb, to by byla taky super věc. Hej, dáš tam žraluka vedlibu a pak budeš brát za vedlibu. To se ti může stát, když jsi hluboko v mořích, tak můžeš vylovit omylem mořskou příšeru. To jsou takový obrovská chapadlovitá potvora, ta tě většinou sundá hodně rychle. A můžu vylovit i mořskou panu? Nevím, myslím, že ne. No. Ale mořskýho koníka můžeš si vylovit. A pokud se ti povede ochočit mořskýho koníka, můžeš na něm jezdit v moři. Hele, on pak má rybu. To mi neberte, to já rozkuchám. A jsou aj jinak barevný. Co říkáš, Fili? Že mi neber, abyste mi nebrali tu rybu. Já jsem čekal, jestli nesežre ten pták. V Razoru, když hru jedeš přes Razor, tak si tam můžeš zaškrtnout, aby ti při takhle získávání surovin se ty suroviny dávaly k nohám místo do inventáře, občas se to hodí. Jo, takže ty ryby prostě si budeš dávat vyloženě pod sebe k nohám. Nebo vedle sebe a tak dále. Jsem si tady rybaří. Já se podívám, co je tady dál, ale... Ty opravdu ten, ten brouk by nás sundal. Chytil jsem akorát tu rybu. Tak tady. Spousta těch větších reberek. Po mě jdou.
Jdou po mně, no. Nemají zase ovci. Tak. Se Skinnerem se kdysi zabíjeli ty obrovský brouky. Oni si tady byli, bez toho, že by spadl. Jen zajímavý, a není? O, skřeti jdou po mně. Vedu vám skřeta. Ale jde hodně pomalu, než já se tam dostanu s ním. Pojď sem, skřete. Pojď sem, skřete. Říkaj, ti vodoci jsou rychlejší jak ten skřet, to je blbý. Já jsem nesmrtelný. Au, nejsem nesmrtelný. Au! Nesu vám trochu nepřátel. Budu potřebovat, abyste byli připraveni na to. Nebo zleva, protože... Zprava nahoru, no, zprava, no. Protože z vršku... Nebo já si ochočím kozu a pak bude bojovat za mě. To je celá v pohodě. Ale našel jsem na vlčí monstrum, což je tak... Což je jaksi dávná získá mytologická bytost a teda docela mě vyklepal. Chcípl jsem hodně rychle. Ale asi si vyměním ten nůž za sudlici. Sudlice, vidíš to? Sudlici mám ještě někde. Tak pojď ty hajzle. Přesně ono. Ty změny těch zbraní to je šílený. Proč? Přetáhnu se. Přetáhneš do inventáře, přetáhneš zpátky, co je tam za problém. Hele, už vám tady vezu čtyři nepřátelé. Jsou hned tady vedle vás. Jeli? Pechnu kozu se. Máš. Mám tady kamarády. Hodně, já si snažím ochočit. Tak, jde se na to. A jeden skřet mimochodem, jeden dole. Au. Druhej dole, sunejte někdo toho skřeta. Jste na tom dobře, takže bojujte. Jdu se dívat. Já jsem příliš silný na vás totiž, jak už jsem hodně hrál, tak pro mě to není výzva, ale pro vás je to výzva. A já s vámi nemůžu jít na těžší věci, protože to byste chcípili hned, že jo, Ili, jak jsme byli v těch skřetích jeskyních. Bacha, Skinnery, útočí na tebe nahoře skřet. To je jeho problém. No, ty ani neutočíš zpátky, na kukni se. Já totiž na něj přes tu příšeru nemůžu. No právě proto říkám, Setral Shift jsem ti říkal, že to máš používat. To... ty si přetáhl na to, vidíš co má? Ili, vidíš co má za zbraň dobrou, ne? Takový Naginato v podstatě, to je Naginato, ono se to jmenuje prostě jako čepelovitá hůl, no ale to Naginato. Už utíká, je zraněný, je skoro mrtvej, jedna rána je po něm, kdokoliv, ale flákněte. Já mám taky měl už jednu ránu, byl jsem mrtvej. Flákněte ho. Do toho. Sundal ho Ilidan, jo Ilidan ho sundal. Ano, jsem to já. Tak ho vypitváme, co tady zbylo. Tam v něm je shaft, nějaká tyčka. Pick iron, shaft to je tyčka pro výrobu šípu, to je tu si beru já. No, peníze si vezmu já, protože jsem ho dorazil. Ta sudlice normálně nejde, aby to skuchalo. Musím to vnitřky za nůž. Vyzkusil jsi ho vykuchat? Jo, ne, no, počkat, no, a to... vykuchal jsem ho, maso je z něj. Maso ze skřetana tu máš. Fuj. U gnomory běžně dělám. Tady jsem vykuchat brouka, nemůžu, musel zase přehodit nůž, to je strašně. Nemusíš pravdět. Přehodit nůž, to můžeš přímo z inventáře použít. To nemusíš mít v ruce ten nůž, aby ho mohl použít. Já to taky nemám v ruce. Já to taky nedělám halapartnou. Jako. A z něho vypadal tady, vypadl svitek, ochrany a lektvar. Tady na zemi je lektvar, kdyby někdo chtěl. A já nevím, jestli se tady ty potvory dají kuchat nožem, to bych asi pojď, sakra. Leather sleeve, to je co zač? Z tohohle nejde vytáhnout. Kalhoty. Ne, nevím jak je, když na to dám ten nůž, tak mi to lektvar nedělá síly. Dvakrát klikneš na nůž. No, dvakrát jsem klikl na nůž a dávám na tu příšeru a neukazuje mi to nic. Tady za prvý seš moc daleko, jakýkoliv příšel, tak nevím, jak to klikáš. Ale když mám teď pocit, že jsem ten nůž ztratil někde. Ještě ztratil. Česnek, kalhoty. Kume, to je hrozný na to. Kdo chce kalhoty? Kdo chce lektvar síly? Kdo chce česnek? Jsem si to prohlížel, že jsi to z toho vyhodil. Sorry. Já nevím ani, jsem zapomněl, co mám vlastně kouzla, za kalhoty. Podle čeho mám porovnávat ty kalhoty? Co já vůbec mám? Ty máš lepší, to je na prodání, spíš tady zase další to česnek. To je slabý kalhoty. Ty používáš lektvary? Tady je lektvar bytosti a lektvar síly. Já už ten česnekový mám, tak já se tam možná asi přidám. Když
Ty říkáš, že to kumuluje na sebe, tak... Cože? Ty říkal, že ty lektvary se dají kumulovat na sebe. To jsem neříkal, ani to nevím, jestli se dají nebo nedají. Myslím, že tady ty houbičky nejsou sbíratelné. Ale brzo budou, protože ta grafika s tom klientový je, takže je použiju a budou sbíratelné. Nahoře se obnovil další gaman mimochodem. To jsem to říkal, že nahoře. Seberte si někdo tady ty věci, někdo kdo používá lektvary, ať si vezme ty lektvary. Někdo kdo potřebuje prachy, tak ať si vezme ty kožené věci a prodá je. A tady ještě pick iron, takže to taky když tak prodat, nebo to mám vzít já do města a prodat. To tady vezmu teda. Ty lektvary kdo používá, tady je na sílu, tady je na hbitost, neboli obratnost. Já si to uložím do svého trezoru. Mimochodem kozly a to druhý jsou docela silný, překvapivě, můžou tě zabít. Tak jo, tady další gaman, chcete ho sundat vy? Kde je můj jeřáb? Tady je, prosakra, nejde za mnou. Šel si za mnou, ty jdete. Bacha, aby ti neumřel. A tak si udělám novýho. Tak, sunete si tady toho gamana. Prá rostomile. Do boje. Bacha, jde do boje, utočí ti na tvýho jeřába a je po jeřábovi. To bylo moc rychle, já jsem to říkal, že se to stane. Teď utočí na Ilfuriona, neboli Illidana. Ty máš na sobě tu svoji hůlčičku, ta způsobuje kolik? 13 až 15, nic speciálního. To bys potřeboval něco lepšího, já jsem dřevař, já ti když tak pak vyrobím nějakou lepší z lepšího dřeva, kdybys chtěl. Dobře, to by se mi hodilo. Aby byla silnější, protože tak, když ho... Ty budeš štít tuhle tu specifickou hůl? Je to jedno. Tak to je na stylu, že? Já jsem zase upít. Mě se zajímalo, kdy sakra zjistím mrtvé, kolik... Já zase musel upít. Je skoro mrtvé, já kolik mám životu? Jo, je skoro mrtvé, zautočte na ně někdo. Máte oba skoro plný život, tak stačí k němu teďkom stát a mlátit do něj. Mlátíte ho. Už utíká. Poslední rána chcípne dole. A je to někoho silnějšího, abych... A co pak tady, nějaký žibírka, to si vezmu. Jo, takový smažený žibírka na česneku. Počkej, ještě tam něco bylo. Já si vezmu kůži, protože jsem krejčí. Pocit, jsem tam něco viděl. Krejčovina je fajn job. V reálu bych ho asi nedělal, ale to je. To asi jenom zdálo. No, ale tak si budu to chočit nového jeřába. Kdyby se to prosvědčil, mohl bys toho udělat stroj na zabíjení. A já si možná přehodím tu blbou zbroj. Ale lepší je naučit se pořádně ochočování Furion. Kolik máš ochočování? Předpokládám, že nemáš na stovce. To určitě nemám. Tak se podívej, kolik máš, protože to bych chtěl, abys naučil těch 60 a mohl si ochočit už ty lepší potvory, víš? Ne, takový... 14. To je hodně málo. Teď jsem přehodil zbroj a vidět to fialový tričko. Já mám armádu jeřábu. Takže on není vidět, no není vůbec vidět. Musel bych si vzít asi jiný typ trička, já nějaký jiný mám, takže já bych ti ještě tak dal košily. A já jsem si dal teďko tu bronzovou zbroj. To není bronzová, to je kožená mimochodem. Já jen. Ledré kůže. Podle obrázku vypadá jako bronzová. Vypadá, ale není. To kožená. To bych chtěl něco lepšího, já nevím. Podíváme se pokud dál někam jinam. Pojďte za mnou! Říkaj, já teď ještě testuju zbraně, kde mám nějakou větší než tu blbou předlitu. Aspoň jednoho jeřáva mám. Ježiš, ty zase. Jenže to musíš na něj čekat, aby tě dobíhal. Já si vás najdu. Najdeš. Celkových tak můžeš mít tuším 5. Will protect you from the dungeons of this world. Pak si můžeš dát vlka, pantera a takový. Na jelenovi by mělo být možný jezdit mimochodem. No, tak to budu jako Manforian. No. Dal jsem si můžeš si ho vycvičit tak. Takový klacík, vypadá to, že to je silnější jak ta sudlice. No se podívej. Jo, tady tenhle jsem činá, to 17 není špatný. Není zase tak špatný, nejs fajný. Jednoruší, můžeš si něco dát do ruky, ale nemůže to být bohužel v té hře zbraň. Ha. Mohl bys mít štíty, já mám štíty dobrý. Má kudlo. Modrý prast právně. To mám takový pocit, že ta koze nějak skřížila s tím jeřávem podle toho, co to, jak to vypadá. No. Já se tady podívat. Běžte tím jedním směrem a kolem těch hor a já se podívám, co tady všecko je. Tady jsou nějaký jezírka směrem nahoru. Krej, proskoumaný. Já to proskoumám, protože se rychleji cestu, tak jsem... Byl tam dokonce nějaký černý vlog, ostatní se už je divý, toho jsem taky zabil. Co? To
černýho vlka, že jsem taky zabil. Jo, jsem. Tam nic nahoře není, tam jsou jenom Crane, nic víc. Viděl jsem, že jeden člověk pracuje na skriptu, který umožňuje, že ty stromy budou padat, když se sekají. Že bylo, že ten strom spadne a dá se rozsekat na kusy. Měl to skoro hotový, co jsem se dělal před 2 rokama, tak doufám, že je to už hotový a že tam budu moc dát. Tady někde byla ta obrovská tlupa těch... Můžeme zkusit jednoho zabít, když tak budete zdrhat. No, tady je černý medvěd. Jili, nechce si ochočit medvídka. Čičkej, kde ho máš? Tady černý medvěd, nade mnou. Běžím. Tam je černý i hnědej. Tady je hnědej i černý, ano, tady. Podívej se, jak se tak na to kouká. Pojď ke mně. A sakra, Furion má furt, já si říkám, proč na něho ten černý medvěd neútočí a Furion má furt young status, což znamená, že na něho monstra sami od sebe neútočej. To máš výhodu. Ale furt tam nemůžu ho ochotit, bohužel. Skinnere, kde seš? Vrať se tam, já nevím, kde seš. No jsem za těma medvědama šel po mě, tak jsem musel utíct těm barákům. Jo, ty jsi předem k těm barákům, a teď tě najít. Jako. Protože mu nechci to medvěda zabít, že jo, když ho chce teda. Jo, už vidím Skinnera. Je vlevo odsuť. Je tady, jo, má pravdu, hnědej, tady je hnědej i černej. Hnědej jsou tam hnědej. 3 dokonce. A jsou hnědej skurky. No, zkusit tohle toho. Drž se trochu dál, na nás neútočí. Tady potvory. Já nevím, zobrazuju se červenou názor, nebo něco takového. Je to Beetle Hatchling. Tady jsme se Skinnerem chodívali nahoru, no. No i tam jsou ty pavouci. Ale tady je šedej vlk. Tady je lesní, nebo lesní. Furion si tam spokojeně běhá, protože na něj neútočej. Já jsem se tady zasek do stromu, do prdele, nemůžu odsuť ven. Můžu docela prusat, kdybych se tam zasekl. Já se taky proběhnu, co uděláte, zautočíte na mě, vyhovada? Jo no, zautočili na mě, ano. Já, počkat, Skinnere, kde seš? Tady, útočej na mě. Biju se. Skinnere, já tě nevidím. Kde seš? Jo, tady nahoře. Na cestíčce. Jo, seš v pohodě, dobrý. Nemusíš uklikat mi, začí ho mít na klikli, jo. Já už je skoro mrtvý, utíkej na něj, sražo. Palm je po něm. Tak co z něho bylo, co tam je? Lektvar léčení. Dvojklikem se používá, ale nesmíš nic mít v rukách, já to mám makrem, že mi to automaticky. Kouzlo teleport, to si lohnu, no. A... kožený... kalhoty. Ne kalhoty, to jsou nárameníky. V tomhle tom případě. To si vezmu, tak já to prodám. Pak si to, když tak dám. Já to nechci, já mám lepší všechno. Já vím, ale já to prodám za prachy, víš. Ten si tady zabil brouka. A nahoře jsou další 4 brouci. Ale tady je kůň. Tady je kůň. Toho jsem nechal. Ten... to je potřeba ochočovat umět, no. Zvládneš to, Furione? Myslím, že ne. Stěží. Jili, 14 ochočování jsem schopen mít za hodinu hraní. Mám 15. No. Říkám, to je hodina hraní zhruba. Na to, jak dlouho, tak jak moc se ta tvá postava stala. Ale za mnou jdou brouci, pojďte sem. Jo, jsi tam nahoře. Ale tam je i černý brouk, ten je silný jako kráva. Kde vidíš černýho brouka? Vidím, že já to za to budu dva normální, žádného černého. Já vidím jedno černého, jedno šedivýho, tak jako nevím. Šedivej je ten, který ho máš označenýho. To je normální. Bojujte, bojujte, já se dívám. Mi říkej, když budu mít nízký život. No, já vám když tak řeknu, já to mám zobrazený líp. Když si kliknete na nějakého spoluhráče, kliknete držíte myš a vytáhnete si to jako kdyby, tak vám si může také vytáhnout zdraví někoho, já mám poslední na boku Furion a mám váš vlastně řádek života a tak dále. Vytáhnete z nich ty věci jako obvykle. Co z něho je nebo... Tady je nákrčník, Skinnere, co máš za nákrčník, máš vůbec nějaký? Ty nemáš žádný nákrčník, hele, na, vezmi si ho. Budeš mít lepší obranu tady na zemi. Strč si ho na sebe. Já se kouzlo. Lektvárek je tady opět. Chce někdo lektvárek? Jeli nám používá lektvárek k léčení, ne? Tak potřebuješ je. No, možná. Jsi zraněný, mimochodem měl bys ho použít. Jo, počkej, kde je? Nahoře. Jo, tady. Je docela dobře vidět. A tady dole jste nechali kouzlo. Já si zase vezmu já, když tak co bude dvojitý, ho prodám a... Nahoře jsou další dva brouky. Jsem se ještě ani nepodíval, sakra, co tady v tom brouku. Já jsem myslel, že už jo. To už jsem to viděl. No tak když jsi mě volal, abych se podíval na lektvar, sakra, tak... Ale zvláště, když chodím, tak se léčím rychleji. A proč mám kolem sebe zase ten úžasný obrázek, tyjo? Jak kolem sebe? No kolem, jsem zase v nějaký ikoně, ty brdě. Co, kde? Ty jsi označil sám sebe, to ani já nevím, jak se dělá. No ale je to oddělat, víš?
Escapem, tuším, co to oddělává. Escapem, ne mezerníkem. Já řeknu escape a máš mezerník. Ty máš tak tvarili. Vydrž sakra. Já nevím, jo, ty něco děláš dobře. Já se tady snažím. Escape, no. Vzpomněl jsem si, že je to escapem, juu. Víš, jak pět let ukončím epizodu. Agility potion, dobře, si vám. To je bytostní. A tady je poušť, můžeme se vydat na poušť, tady jsme kdysi chodili. To je docela dobrý se k tomu vrátit, jako jsem tady. Tady je spousta mrtvol. My tady jsme zabíjeli ty. A možná jsou to furt mrtvoly z té doby, ale to je divný. Ale ne, ty mrtvoly. To musel zabíjet mamlu tohle. To. Tady bude ležet dokonce někde moje nějaká mrtvola. A je, asi jich tu bude trošičku víc. Lidi! Lidi! Žerou mě tu potvory. To bude, vůbec nic nevidím, tady nás na kupě. Já nevím, 4-5. Ještě někde je tu Brouk, ještě jeden je tu mezi náma Brouk, já ho nemůžu nakliknout. Kouše mě. A už jsem ho naklikl. Já ho mydlím. Třísk je po něm. To takové všude. Jili, podíváš se na to moje místo, jak krásně je to do všech směrů ty mrtvoly tady. Tohle nechci kuchat teda. Já to tady procházím a vybírám mrtvoly. Říkám, podívej se na to místo, kde stojím a jak jsou mrtvoly úplně do všech směrů spadeny, to vypadá tak pěkně. Tady dokonce byla někde ta situace, že jsem tak hezky, já budu procházet s mrtvoly a budu z nich vybírat. Ten kámen a umlátit ho kamenem. Ach, já chci ten kámen. Dívejte se do mrtvoly, vydávejte všecko, já vydávám jenom kouzla, takže vydávejte si věci. Nejde mi to kuchat, sedu na to. Já si vydávám jenom kouzla. Furt vydávat nůž, zase to je svůj. Nemusíš vydávat nůž, prostě ani dvakrát klikneš, to je všecko, to není tak těžký. Tak. Já bych se měl doléčit, já jsem zraněný, že? Takže jedna z vás bude šedá nebo bílá. Tak, co je tady za kouzlo? Požehnání. Ach mi sachko. Ano. To jsou slova moci. Ach mi sachko. Pokud to napíšu do chatu, mělo by to fungovat i bez toho, že bych použil tu dovednost. Já to zkusím. Funguje to? Máš akorát jinou barvu. To jo, jasně. Možná jsem to napsal blbě. Kokot palm. Já se dělám do mrtvol. Vybírejte všechny ty mrtvole, tady jed. Kouzlo odemčit. Skvěle, to by taky kusilo. Já se plánuju někdy naučit kouzla. Obyčejný, teda ty základní. Pokládám, že bych měl sekiru, tak tu palmu můžu sejmout. Jap. To vidíš, já tu sekiru mám, počkej. Ale nepadaj dolů, ale brzo budu, já plánuju to dodělat. Jsem přetížen, takže už toho víc brát nemůžu. Sakra. Dismount block, cože? Já nemůžu se sednout, nevím proč. Dismount block, já jsem prý zablokovaný o to, aby se sedl z toho, já nevím proč. Haló, dej si escape. Nemůžu, tak já nefunguje. Mě to nechce sundat z toho. Aha, mě to asi blokuje tento. No. Co je tady? No, možná se sem ještě vrátím potom a vyberu to tady. Co je tady? Leather Gorget. Ferro jede jenom z toho, že můžeš. To si z toho vyber, co chceš. To nevím, co je. Já hledám... Telekinéza. Skvělá kouzlo. Skvělá kouzlo. To je sice hezký, ale já jsem tady kdysi sebral kámen, nějaký div, nešel sebrat. A utlouk jsem tenkrát toho pavouka tím kamenem. To máme. Ale teď to nějak nefunguje. Kamenuje tu hafo. Kaktusy by mohly být sběratelný. To co by se dalo použít kaktusy? No kaktusy z toho se dělá šťáva, že jo, ještě léčivá ty brdě, to je jedna z nejlečivějších, kde toxidantů organismu. Já mám ochočenýho toho, Brouka. Co děláš srandu, nevypadá ochočeně. Já pustím ho na tebe. Jsem zabil Brouka. Z něj vypadlo kouzlo, unlock, to dělá co? Odemika. No jasně, já jsem si chtěl podívat, jestli ho už mám, Jsou kosti, koukám. A když je nemáš, tak je prstejně, dáš se prodat za prachy. Ne, já už mám plný inventář. Tak to jsem říkal. Plný, už to mám moc prostě. Co tady za kouzlo, co to je? Blank scroll, prázdný. O, zajímavé. Můžu si pak udělat vlastní. Mě tam problesklo něco hungry. Že jsi hladový. Nestačil jsem to přečíst. Takže poměr to tady dali v Takže když na to kliknu u sebe v inventáři, jak to sním. A tady je Jack Rabbit, tady je králíček. Jo, to je Jack Rabbit. To marná snaha. Jo, tady je králíček. Ten je tak rychlej, ty brdě, že...
A tady jsou skřetí. Tady není pomalu, myslím, že nic víc než skřetí. A ti brouci. Jsou tady takové tři takovýhle ostrovy. Tady tohle to jeden. Kam zmizela ta moje koza? No někde za sebou, protože když jdeš moc daleko, oni tě nesvědí. A do hajzu. Sakr mě zabili. A tady jsou kostení mágové, ty mě asi sundaj. No, že ty sundaj vás určitě, jestli nesundaj mě. Můžu to zkusit sundat já. Skinnery padl. Tak rychle. Sakra, už na mě kouzí. Ale jak ty jsem padl? Nevím. A sundal jsem kosteního mága. Ale asi mě... A objevil se tady další. Jsem nedaří se mi ho nakliknout. Umírám. Ticho. Ale kam mám jít? Blesk, kdo mě udeřil. Potřebuju tady. Ne, Peacemaking, Spirit Speak. Ach mi na Sanko. Použil se, nevím. Tak zrhám. Kam mám jít se oživit? Nevím, zabil jsem kosteního mága, já nemůžu furt řešit za váš úplně všecko. Ty jsi si umřel? Já. Aha, super. No, tak do města se běž oživit a pak se sem vrať. Matičko, tohle člověka budu muset zapít. Ale chápeš, já nemůžu řešit každou píčovinu. Ale no, my si zase nepamatujeme, jsi tady jediný, který to zná. Nejvíc. To je 29 jenom tak jako jak to máme asi bez tebe dělat? No tak já nemůžu vlastně no. Úplně ty základní věci furt vysvětlovat, neustále dokola. Tu máte si pamatovat zhruba cestu, je to vlevo dolů běž, vlevo dolů jdeš, dojdeš do města, to není těžké. A do města vím, kam se dělat, tam se chodí. Já jsem teďko malem chcípl, já potřebuju teď tady něco řešit, takže Spirit Speak. Já půjdu taky do města, Skinner, já si tam potřebuji uložit věci. Tak se potkáme u náměstí. Magic Umtrap, to ani nevím. To je, pokud tam taky trefím. No, to je jednoduchý. To je tak složitá mupa, že... Já jsem zabil mága, který mě udeřil mimochodem blesk, kdo mě udeřil bleskem, kostěnýho mága. A přišel za mnou, objevil se tam další hned. Ten už je málem sundal. Což já fakt jako, já když bývám u toho tak vystresovaný, když chcípám, jako... No spíš, když ty nejseš vystresovaný. No já jsem furt... Ježišmarja, já jsem myslel, že už chcípni ty. Potvoro hnusná, tak. A tady je moje koza, proč sakra nejdou za mnou, pojď za mnou ty kozo jedna. Protože jsi už šel moc daleko, sakra, otevři se mrtvolo, otevři se. Já ti dám, že je to moc daleko. Tak. Evil Omen, kouzlo nekromos. Až na to já je. Gilotiny, já se mám teďko udělat. Já je pustím. Napravo, jít napravo a tam najdeš kříž. Když jsi mrtvej, tak ono se ti to zeptá, jestli to. A už nevíc nevím. A jistě, tady je město. Ano, kříž. Nebo Ankh. Dobře, spadně to. Já vím, ale... Hop. Chcípni. Dole. Super. Jeden nepřítel dole. Já tady budu trošičku silnější a nepřítelma. Ach mi na Sanko. Tady je kostěnej rytíř, potřebuji ho sundat. A příliš silný. Takže když se tady takhle obejdu. Tak. Můžu použít Spirit Speak. Tak, oživit se. Ano, napravo, ve městě kus napravo, tam je kříž, najdi ho. Hop, ten je dole. Vykryl jsem útok, protože mám Bushido. Sundám dalšího brouka. Cípni brouku, chcípni. Tak nesundám to zase. Tak. Oživím se tady, Spirit Speak. Spirit Speak. Já nestíhávám naklikávat. Flak. 20, za 20 mi dává. Našich pár rána je po mně. Já vím, že jsem jednou ve městě našel ten Ankh někde v prvním patře nějaký budovy. Já ho nezabiju. On zabije asi mě. Já se nemůžu trefit. Aj dole. Jestli mě teďkom zabije ten obyčejný, zasranej brouk. Tak budu nasranej. Tak, rychle. Rychle. Tak, Spirit Speak jednou. Spirit Speak. Po druhý, jedu. Po druhý. Tak. Za chvilku se tady objeví další, já nemám na to čas. Plátová zbroj, kouzelný předměty, skvěle, vytáhnout. Já je nemůžu, protože já mám plný... Do prdele. Protože jsem bral všelijaký ty debilní kouzla. Tak teď na to nemám místo. Kvůli nějakým skurveným zaslaným botám a já nevím s čemu všemu dalšímu. To je v hajzlu.
No vytáhni se z předmětu do prdele, z předmětu z toho. Tak, jedno sem, cože? Tak, dobře. Tak to spinner už se oživil? Já už ani neotravuju, tady chodím, všechny budovy tady projíždím. Aha. Nějaký prachy. Ježíš, napravo od města, máš, nebo napravo od města, napravo ve městě. To město je malinkatý, tam nemáš na tom co nenalíst, prostě. Ano. Já nemůžu to prčit, objevil se tady mák. Do prdele, vážně. Poison, co je tady? Batwing, lese poison, jde po mně mák. Na pravý straně od náměstí vylezu úplně až ven. A žádný... Tak nevylejzej ven, těsně před venkovem. No, basta. Ano, je to tam, jako, tak nebudu vás vodit za ručičku, vy se zvykli u vašich her. Stačí jenom říct ze spodu toho náměstí. A to je portál. Nebo z vršku náměstí. Poison. Ty jako tempo pochop, ty jsi náš jiný manuál. No, všimli jsme si, nevím. Měl bych použít Spirit Speak, doživit Andriáda. To, hop, použít. Takže teď jdu ze spodu toho náměstíčka doprava. A hlavně je to ještě šedivo černý, takže tam nevidíš nic. A jsem zase venku ze města. Hele, tady další mrtvola, co jsem zabil, počkat. Tak, co má tady? Peníze 80 zlatých. Já nemůžu už ani brát peníze, to je požehnání, tady prožívá tu hru, je tam. No, protože já umírám, chápeš, že... já jsem umřený a rozčiluju se. No, že já jsem... Inženýrka jako se dosazuje těžký, když tady máš kouzelný lidi, co ti na celou obrazovku dokážou sejmout bleskem. Jo. Grave dust, to ani nevím, co je, jak se to používá. Ale nemůžu to ani vzít, takže nemá cenu to brát. Démoní krev, super. Můžu ani použít nůž, aby mě zajímalo, co se stane. Já prostě nemůžu hrát za vás, já nemůžu vás vodit za ručičičky. Jako to prostě takhle nefunguje. Ano, až se naučíme základy, tak pak už ti opravdu nás nebeš potřebovat. Ale základy ty už jsi naučil několikrát, sám si několikrát chcípl, sám si několikrát ano, toto. Ano, to jsou tak 2-3 roky ty verze. A myslíš, že u mě ne? U mě je to úplně to samý. Já vím, že tady je ten Ank, ale já nevím, kde je prostě. Už jdu do města. Mimochodem, našel mám, ale jenom pro ženský zbroj, speciální zbroj pro ženský. Kouzelnou reflex physical damage, 8% zraní se vrací nepříteli. Tak jo, jdu zpátky. Čekám na tebe u studny. Prošel jsem to doprava, doleva, nahoru, všude. Jili, když tak to tam běž vybrat, já nevím. Plné kecky. To abych si koupil jeden z těch mini baráčů. Seru to, koupím si barák. Seru na to, seru na vás. Koupím si barák. Nevím, kolik stojí ty základy. Tak jo, jsem tady, já tě tam dovedu. Jinak i před městem tam někde je mezi. Tady seš ty mrtvolo, pojď sem. Kde seš ty mrtvolo? A že se ti tam zachraňoval kůži, tak to ti nevadilo. Nezachraňoval jsem kůži, tady jem, tady. Přiješ němu a měl bys jo, tak to nebylo vpravo, to bylo ano, nahoru. To je přímo vpravo, to je přímo vpravo to, přímo. Jako to není ani nahoru dolů, to je přímo vpravo. Takže teďko mám dát to resurrect, co mám dát? Ano, resurrect, měl bys se ti odeptat, jestli se chceš nechat tady oživit. Jo. To je dáš resurrect? Dal jsem, nic. Klikl si to správný tlačítko? No tak běž blíž tomu, to by se ti mělo zeptat. No tady, a dej, že chceš, já nevím, co tam máš. Continue tady. Continue, ano. Hop, seš oživený. Já jsem barevnej, slavuju. Já si musím v té mapě nějak poznat. Teď se tam musíš vrátit. Ale jo, to já si musím hlavně zapamatovat, kde to je, abych tě... Bacha, máš jeden bod zdraví teďko. Neobnoví ti to zdraví, takže... Asi tak. Musím to hlavně zapamatovat. Já tu epizodu musím taky někde rozdělit ve dví. Vejpůl. To je tady ten defilní, ježiš, já nemůžu ani si koupit, no možná teoreticky. Ne, nechci na ně zaútočit, to by bylo špatný, to by mě zabili stráž. Ve mně zase nezapomeňte ten výstav vypnout, abyste náhodou dvojklíkem na NPCčka nespůsobili nehodu. Je tady ještě furt Illidan? Ano, Illidan tady furt je, Illidan tady sbírá předměty v poušti. Tak já si udělám baráček. Někde s výhledem. Přemýšlím, že si udělám aspoň ty základy a do těch základů si mrdnu truhlu a tím to hasne. No, slušně. Teď mluvím slušně. Krásně slušně.
Je, já dokonce nemám ani ty věci, co jsem měl v batohu. No nemáš. Máš tam batohu, ano, u té mrtvoly. Takže já se musím vrátit k té mrtvoly, bez. Tak ty základy stojí nějakých 120 tisíc. Mám 20. Dobře, základy prej nebudou. Já, tady jsou nějaký předměty na zemi. A to je nějaká kostra. Kdyby já. No, to asi padnul Skinnery. Já už prodal jsem barák a nemůžu si koupit. To tam vracím. Co tady máme všechno? Můžeme to vlastně naučit. Já se pak budu muset dělat ručně za adminskou postavu. Nějaká mrtvola. Hele, to je nějaký semínko z ní vypadlo z té mrtvoly. Ale nechci to, jo, to semínko. Ale ne, to je mrtvola toho brouka. To se posunou ty dveře. Jsou blbě udělaný dveře asi. Nebo se zvědavě, jak jako tady najdu, kde jsem padnul. Ježišmarja, tak to už nikdy nenajdu, jestli ty to budeš jít po mně, tak já samozřejmě nejsem. Já ti po tobě nic nechci. Skinnere, počkej, já ti řeknu, kde jsi. Jsi teď na té poušti? No. Tak běž úplně dolů. Ne, já jsem nahoře a jde po mně brouk, takže já se k tý mrtvole nedostanu. Tak do ně neútoč hlavně, protože jsi strašně slabý, nemáš na sobě zbroj, nemáš na sobě nic. A jdu za váma. Já na něj neskřípl, takže jako to já to vím, kde chcípnul Skinnera, to ne, já... To je to zapamatovat. Já vás tam dovedu, já doufám. Že za mnou jde 15 brouků, takže... No, tak já je sudám, to není problém. Brouci jsou... Setkáme se to u vstupu do té pouště. Tamhle někdo šel. No, já jsem teď... Skinner už někde, ten temp mě už tady chrání. Jo, tady, hele, tady, pojďte. Já si zalezu do brány a počkám, jak to dopadne. No tak a my čekáme na tebe, až ti půjdeš s náma, protože ty seš někdo, co to může použít, jo? Bacha. No, když říkám, já tam nemůžu. Sorry, ne. Já mám jeden stupeň života, ty vrdě. No, teďka musíš možná doléčený, ale na sobě nemáš tu zbroj, jestli jsi doléčený. Jo, jsi skoro doléčený. Tak jo, jde se dál. Takže počkat. Pojď, dělej, jedu, makám. Za mnou běžte. Já nevím, kdečkom kam šel, blíkal do svůj. Nahoru do... Já se zvíře, mám o těch pět... Ten pen nás dovádí k domnělý mrtvole. Tak a myslím, že teď odsud na sebe. Jsou skřetí koslivci, počkej, to si dáš na... Tady už dál nemůžeš snad. Teď jste mě zmizeli. Nahoru jsme šli. Běž furt nahoru. Fakt chcípl někde tady? Já nevím, tady jsou předměty a kostra, tak třeba to není jeho. Ne, tam leží jako postava, ne kostra. Aha. To postoje. To asi nebo jeho, ale jsem taky každopádně přijde. Já, nepřátelé, to je kostěnej rytíř. Tak proč tady jsou předměty na zemi? Protože mi došlo místo v inventáři a byl tam kouzelný předmět očarovaný. Ano, tak v tom případě nevím, kde to bylo. Já si to najdu. Akorát je tady blbý pavouci, já už jsem se našel. No, haleluja. Pro mě to bylo divný, protože tam nahoře, že jo, tam bylo, ili víc nahoru nechle. Já nemůžu, protože po mně brouci přímo chránit no, já už tu moji postavu. Jsem u tebe. Je tady nahoře a tady je 6 brouci. Kde, já nevidím to. Přesně jak jsou ty brouci, tak nad ním je ta postava. Kde? Jo tady, Remains of Skinnery, sakra, tady jich je fakt tak 7. No nemůžu tam prostě. Tak jo, já jdu do nich. A přijdou po mně. Jsou se vině. Ne, to jim do prdel, já je nechci ochočovat. Já tady běhám do kruhu. Už mě asi uzobou. Jak debil. Už jsem zase 21 mi se žrali kreteň. Můžeš si to vzít tu mrtvolu. Můžeš si vzít. Teď ti tam nic nebrání. Běž nahoru. Běžím. Vlevo běž. Nebo vpravo. Nebo oběhni je kolem. Nemusíš přes ně. Tady je fakt hodně. Já jdu na ty, co jdou po tobě. Já na ně zautočím. Hop. Jeden po mně. Tam máš tu mrtvolu. Další po mně. Musím na ně dvakrát kliknout, že jo? Ano. To se ti povedlo. Bacha, nechcípneš znova, jdou po tobě dva, jdou po tobě další, nahakovat, utíkej, pro boha, on tam bude stát čumět. To je fantastický, jako já jsem taky skoro mrtvý. Jejich trošičku moc dobrý, už všichni po mně. A tady jsou tvoje zbytečky, co tam? Nezbylo tam něco s tobě svým mrtvole? Tak a tady by se hodili kouzla. Máš proti sobě tam jednoho. Scházejí ti nějaký předměty? Já se nemůžu podívat do té mrtvoly, přestože jsem v družině. Sakar těch je, ty mě uzobou, já jsem skoro mrtvý, já se tady doživím. Spirit speak, prosím.
A proč jsem tam neměl chodit na sever? Protože jsou tam kostění mágové a když tě sundá, ty útočí na dálku a když tě sundají přes celou obrazovku třeba bleskem, jo? Tak jsem zvědavý, jak bys tam pak došel pro tu mrtvolu, co byste vybila. Tak teďko já tě zdrhám všichni. A to můžou, i když jsem nový hráč? Zabil jsem vidíš, ty jsi nový hráč, tak ty možná můžeš jít, ano. Ty vlastně tak to zkusíme. Já zmizím do města, protože já teďko musím mít telefon. Bacha na kostěný mák. 10 hodin jsem musel obvolat, takže se radši jsem se zdejknul teďko do města. No, tak fajn, už tady stejně nemůžu víc sbírat. Hajzlově. Bacha, na jednom místě jich je tam, nevím, zhruba 15 jsem jich tam nabral. No. Tak je přízrak je to. Skoro. Měl jsem, mám tři zdraví ze 168, ježiš, tady další. Takže já jdu do města se trochu uklidnit. Já si ochočím kostlivce. Jsem ve městě, polipte mi šous. A s druidskou magií si můžeš de facto ochočit kostlivce. No tak to je dobrá magie. Protože tam máš kouzlo Dryad's Allure a ta ti umožní ochočovat humanoidy. Vábení dryády kouzlo. To je pěkné. Jo. Yeah. Ale nesmí to být paragon, nepřátelé tuším. To jsou vlastně, to se občas vzpomne z extrémně silná verze nějakého monstra, to je takzvané Paragon Monstrum. Takový bosáček, miniboss. Nikdy jsem mi to, nebo stávalo se to, pak já jsem viděl jsem troly, viděl jsem Paragon Trolla, viděl jsem Paragon Elementála. Jo, viděl jsem pak. Tady jsme nikdy myslím, že teďkom nepotkali tam nahoře, že by se objevili ti jdouci, jako. Co mi stává? Mám plný inventář, nemám kam to dát. Můžu to tak prodat, nemám knížku kouzelnou pro magiče. Já ani nevím, jestli někde najdu. Mám někde pro mága? Jestli ne, tak by si ji měl jít koupit. Jako bez tak, že někde mám a jenom ji najdu až potom. Může si dát psát deníček. 4000 tady. Má nějaké kouzlo na prodání. No, mám nekromanský kouzlo forma přízraka. To je docela vtipný kouzlo. Forma lichá a forma přízraka jsou dobrý kouzlo. Pro mě je přízraka nebo lichá. Kvalitní věc. Takže, co já potřebuju? Koupit si knížku, kde se kupuje. Asi někde tady dole, řekl bych, odhadem, nahoru, dolů, asi nahoru, prosprá pro budoucí, já tohle to není mimo. Desynchronizačně, jsem to jen řekl po chvíli. Můžu si koupit kouzelnou knížku, můžu si koupit. Kouzelnou i nekromancerskou. To se dají prodávat za nějaký penízky. Takže mám tady celkově tři knížečky. Posun se, ty debilní knížko. To snad není možné, já nemůžu ani posunout knížku. Proč mi nejde sem na tohle místo? Já ji chci mít přesně na tomhle místě mezi těma knížkama. Mezi těma dalšíma dvouma knížkama. Proč to nejde? No haleluja. Si tam teda o trochu vejš. Tak. Začnu mě natahovat koudla. Nevím, jestli nějakou mám nebo ne. Já myslím, že já jsem myslel, že mám evidentně. Telekinéza. Já myslím, že jsem furt sbíral všude svitky. Takže já mám tři druhy čeho. Zeď z kamene. Klamzy. Léčeníky. A, tady jsou moje kozy. Cože? Ty máš kozí? No, já jsem se je ochočoval. Ke kozí? Ke kozí? Nevím, jestli to nebyl rollback, to, že můžeš jezdit na jelenovi. Nebo kde jsem musel plátkat. Já myslím, že to jde, nebo jsem to nastavil. Ale jestli se tím nejsem. To je lepší. Mám 13 kouzel. Nechce tam dát další.
Tak a teď najít... Hele, tady je ten Khan. Teď najít toho, kdo mě koupí ty kožený předměty. Ve městě tam napravo, nahoru v podstatě. Ano, to už jsem hledal, nenašel. Tak. Kožený předměty, jaký kožený? Jestli zbroj, tak to je normálně zbroj, když jde odkoupit. Jako. No, třeba. Normálně si to odkoupím. Když to otevřu, a už tady mám kouzíčka. Jel jenom do třetího kruhu. Teď jak je úplně prázdnej. Prázdnej říkám! Tak jo, budu to doplnit. Tady. Farbo. Magic lock. Už tam je. Magic lock po druhé. Chceš taky nějaký kouzlo, kdybys nějaký neměl? No, že jak to poznáme, že jo? To jsme tady byli do noci. Chcel si nějak jít na barák nebo něco, nějakou perlu dělat. Podívám do prospektorstvu. Kde? Klasické domy. To je všechno. Nejlevnější opravdu stojí 30 tisíc, jak jsem předtím říkal. Hrad stojí milion. Stojí ty další. Můžete stane tam taky být. Co pak, ty kde seš, počkat, ty seš tady někde, nebo? Ne. Kde seš teďka, jo, tady seš důle, chceš říct, že se to prodává? Tak to jdeme. Já si má furt pamatovat. Jestli chceš vyloženě boty prodat, nebo? No, třeba. Boty se právě tady u Koblera už vece. Jo, no tak já už jo. Nevím, možná jsem ty boty zahodil, kalhoty nějaký, by to mám třeba. Tady u nich se po různě dají prodávat různé věci, jak nakupovat různé věci a nahoře si můžeš koupit barvu na vlasy a já nevím. Tenhle ten mi nechci dát, já nechci prodat. Koupit různý druhý pot, co tohle to? Můžu prodat nic. Tady by to mělo jít prodat. Jo, dobrý, Gorget, výborně. To je nákrčník. Paráda. Za to je 100 tisíc, raz, dva, tři, čtyři, pět, jo, to je 100 tisíc, za 100 tisíc si můžeš koupit náčiní pro, vy, jak se tomu říká, když víc spávání zvíře, tam můžeš si udělat vyspaný zvíře. A fakt. Další tak složitou hru, ve který tady něco takového můžeš udělat. Tak. Kdyby se obarvil. Zpět. Tak jsou tady ty vysunovací věře, že? Nechcípl jsem, ale pak já to tam bylo teda těsně, jako, takže
vyloženě jeden zásah a bylo by po mně. Když už je člověk mrtvý, to je jedna věc. Ale než člověk umře, jako když je prostě v té situaci, kde je úplně minimum zdraví kolem něho monstra, který ho jednou ranou prostě můžou sundat na dálku ještě k tomu. No. Ty máš štít? Dřevěný. To jsem tam někde našel. To prodám asi. Jinak jsou v aukce Foxova. Fox měl několik okouzlených štítů, kdybys chtěl. No vidíš, jsi chtěl udělat tohle z toho, že? Můžu ti z nějakého speciálního dřeva možná něco vyrobit, počkat. Kde mám na to nářadí? Tady. Aspoň myslím, no možná to chce příliš. Bone armor, ne, to není na to, cože? Kde to je? Tady, nejlepší. Kolik já toho mám? Vlastně to je z tesařiny, a v tesařině nemám vůbec nic. Vlastně já jsem se to vracel na nula, abych si mohl zvyšovat víc atributy. Protože já jsem se předtím zaplatil na 30. A proto si říkám doprčit. Já tak vlastně přicházím vlastně, tak jsem se zase dobro zpátky. Weapons and armor. Boku to fixil, fixil vaše pásky. Ne, potřeboval bych 78 tesařinu. Mám mnoha šanci. Na tesarině už jsem vlastně chtěl zapracovat. Já bych mohl něco udělat s alchymií. Můžeš, když chceš na to, jak se dělat, nebudeš se mě o to ptát. Já to již nevím. A tempo, jak se dělá alchymie? No, když to nevím, tak to nepovím. Nikdy ve hře jsem nedělal. To teda musím mít. Jsme ještě aspoň oak, ne? Já jsem chtěl poprodat o některé věci. Sakra! Na ty kožené věci jsem chtěl prodat. To by jsem to ukázal, sám jsem je neprodal. Takhle to je tedy u toho. Jo, já si ptám asi nějaký lektvary. Mám tady na to předměty. Co potřebuju? Jo, ukáž mi to hrozně přesně rozhodně rozkováno, to je tak. Mám několik semínek. Mohl bych si koupit květináč, dát to do toho, dát do toho hlínu, zalej to vodou, to udělat. Svoje různé kytky, co je takhle získat. Je to super. Nic jsem neskoušel. Plánuju přidat různý nový typy hlíny. Protože je momentálně jenom jeden typ hlíny. Ty se výsledku je dost, ale... Prodat. Za 200 zlatých jsem prodal svitky. Já měl bych mnohem zavít, kdybych neměl totálně plné inventáři banku. Kde od toho slouží baráky? Jsou naše dřina barák. Takže kolik potřebuji, abych měl aspoň ty základy, které potřebuji. Nevím, který je tak ideální. Co tisíc jsou nepřátel, ze kterých padá tisícovka, zabiju 100 takových nepřátel, mám bara. To bylo fajnové, že? Pak našetřím, co já mám nevědět. Já mám úplně plný inventář, nevím, co si... Když to položím tady někde na zem, tak jednak mi to zmizí po 4 dnech, nevím, co někde.
máš na zemi ty prázdné lahvičky, můžeš je prodat. Já vím, já jsem tam dal. Můžeš je, ty jen kdybys nevěděl, že můžeš je prodat zpátky, využít znovu a tak dále. No teď já právě do nich teď budu dělat tak tvary, že? Aha. Jen abys tam nechal válet. No neboj, jsou v pořadí. Ale Gorge, proč to nešlo prodat? Proč jsem to neprodal? Iron Sandal, co tady navíc? Proč jsem neprodal Leatherworker? Nikomu jinému zajdu. Můžu prodat za 40. Ty zbroje, teda nákrčník je za 40 zlatých. Jako kdybych mi rozbral ty zbroje, kdybych bral všecko, co můžu. Budu to muset zvýšit na ty postavy, protože já mám nosnost 700. Ale unesu tak nějakých 500 maximum, protože mi to nedovolí mít v kontejneru v tom bagu celkovým. Mi to nedovolí mít víc tíhy, takže přestože mám tu sílu na to, abych to unes, nemůžu to prakticky unést. To je to, co ty v čem to dáváš, to je bagu. No, já to i přeruším. Asi to půjdu změnit.